Babo! Každý večer teď někde chodí. Kde máš ten ovladač? Nech mě, sakra. Proč mi vypínáš ten fotbal? Nedávej se ma doma. Dej mi tu ovladačku. Ježi Kriste, nedejkej na mě. Smrděj ti nohy, běž si ho mít do bytku jeden. Kdy bude hotová večeře? Ty kosy. Kdy bude hotová večeře? Neděláš, nepožereš. Takže mi to zeženeš, nechám to tady. Jsem domluvená s holkama, že jdu na aerobik. Co, pojď sem. Co, na jednou puso, že? Když jsem potřebovala, ať mi necháš upravit auto, vozím jak stará brece pěšky. Když puso, tak puso. Pojď sem. Ne, já už mám stání. Nešajá mě do bytku, jen jsem ti říkala, tady zůstat. Jožišmarja, hovado, jaká by to šukalo. Na hovno, chlap. Čau, přijdu v 10, nevolej mi. Nechoď už nikdy. Kde? Já točím. S kým tam šuká? Ty děvko! Já jsem to nevěděl, že místo aerobiku chodíš. Peklo se žere, ty děvko, jedna plesnivá. Já jsem vypravěť.